mi se dechat. Oheň v krbu hoří, děti žere strach. Stínu raději se vyjmi, s tebou nebude si hrát. Halloween je tady, čas večeru se pát. Ahoj, to jsem já, Ani, vítej u dnešního dalšího halloweenského videa. Nebude to první video halloweenský? Vítáme vás u novýho halloweenského videa! Který je tady s mojí maličkostí. Spíš velikostí. A co jsem chtěla ještě důležitě říct, že my spolu máme výročí. Máme výročí. Já jsem byl Anštino poprvé přesně před rokem. Ahoj, to jsem já a nevítej u dnešního videa. A dnešní video je moje úplně první kolaborace s nějakým vůbec influencerem, ne dobře, s youtuberem, já vím, že nechceš, že se ti říkal influencer. S youtuberem, a to je Luboš. Jsem já. Musím říct, že jsme se změnili hodně, protože jsme se zrovna bavili, že minulý rok jsem byla úplně nervózní z něho, on se mě tady furt ptal na otázky. Teď jsme to točili fakt přísně, jak jsem s tebou byla nervózní, tak já neuměla jako mluvit a malovat zároveň. No to neumíš teďka. Takže jsme to točili třeba prostě nothing changed. 7 hodin jsme to třeba točili. Takže... No to ještě nevíme, jak dlouho budeme dneska dotočit. To nebude tak dlouhý. Na 1000% to nebude tak dlouhý dneska. Dělali jsme tu lepku. Neonovou. Neonovou. Takže máme taky výročí než jen. A dneska jsme se rozhodli, že budeme dělat znovu halloweenský make-up tutorial. Zase budu tady... Znovu podle Jamesa Charlese. To vybíráš celou dobu, ale ty ne, minule jsi to vybírala ty. No. Jo? Jo? Jo, počkej, hlavně ty nezapomeň říct, že ty si ten look na sobě dělal, já se chci dát tu fotku k porovnání. Ale to jsem dělal v mých 16 nebo 17 letech. Sám to je se... smutný, já myslím, že v 10. No takže Luboš už tenhle make-up look dělal a vypadal docela hrozně. Vypadalo to dobře na to, že mi bylo 16 a dělal jsem to sám. My jsme ani neřekli, co budeme dělat. Jo, budeme dělat vlkodlačí make-up look. Bude to zajímavý, protože já si hned na začátku musím prej nasadit kontaktní čočky a já jsem člověk, kterýmu tohle to vůbec nejde. Poprvé, když jsem si nasazoval kontaktní čočky, tak mi to trvalo asi 50 minut, takže jsem zvědavý, jak dlouho mi to bude trvat dneska, protože mě je to strašně nepříjemný v oku. Každopádně bych to nenazývala dneska tutoriálem, protože já jsem ještě nikdy nedělala s latexem. On po mně chce udělat i nějakou tu krvavou tu na tom krku a já to neumím. Takže dneska to není úplně tutoriál, ale bude to takové zábavné konstruktážní video, jak udělat vlkodlaka. Jdeme na to, já ti to nandám. Mi nemůžeš hrabat do oka. Nemůžu, já se umyju ruce, ticho buď. Ještě se musím rychle nadat já, než se vrátí. Přichází chirurg. Wow, ty jsi se nadal! Já to udělám. Můžeš ti to zkusit nadat, prosím. Anešo, ne, vypadni. Já jsem si vyčistila ruce. Ale to bude ještě horší, protože já budu mít ještě víc jakoby to... ten zavídací reflex. Jde se nahoru. To nejde, nemrka, než ke mně jde jako cizí prst. Musíme dát do toho. Jo. A teď zpátky. No? Kuky normálně. No? No nevidím, proč nevidím? Jsi se kouknu normálně, teď už se... Na tu čočku měl, ale měl jsi úplně... Ty jsem nechtěl dát ani boku, jsi tady panenku a tady jsi měl tu čočku. Tak vtipný, to jsem má umřela fakt. Tak jo, jako první asi uděláme ty vlasy. Já úplně vidím to tvoje zoufalství v těch očích, jak to vůbec nevypadá tak, jak jsi představovala, že to bude vypadat. Ano, prosím. Já rozhodnosím dva, jsem to bez vaše dva. Jasný, do dolů, díky. Dobrá, čekám, naschle. Děkuji. Máro! Tak musíš vybrat ty, protože já se soustředím. Ty jsi poprvé slavila Halloweena? Nevím, takhle blbý otázky ti nebudu odpovídat. Tak teďko aplikuju černý stín tady z této paletky od Rady. A Rady? Je to konkrétně tady tenhle ten. Ano, Rady je velmi úspěšná Slovenka, která dělá, má na YouTube přes 1 000 000 followers a je hrozně dobrá. I love you, Rady. No, vidíš. Nevím, jestli můj... Obecně je tak extrémně asymetrický, nebo máš tu stranu každou trošku jinak. To je možné. Uka, nesmí se smát. Jaký je tvůj nejoblíbenější halloweenský film? Mám seznam. Krátem zase na něco zeptám. Ne, mám seznam, miluju. Střihoruký Edward, miluju.
Kaspra. Miluju siročené slečniny Peregrinové, nebo jak se to jmenuje. No, existují skvělé knížky, schválně napište dolů do komentářů, jestli jste to četli. Já jsem to miloval, jmenuje se to Husí kůže a je to série knížek, strašidelný příběhy pro teenagery. A to jsem třeba já miloval, ale ty nikdy nebyla literálně založená. Děláš si srandu, ona nepřečetla ani moji knížku, kterou dostala. Ale přečetla jsem si kousíček, přečetla jsem pro Anežku. Víš, na co jsem včera musel koukat celý večer, na to, jak ty jsi mluvila do mikrofonu o svých bombách, protože on se na to chtěl koukat. A ty nemáš rád ASMR? No jako ne, když tam člověk půl hodiny mluví o bombách, já mám rád takový to jezení, ale ne jakože jenom mluvení. Přemýšlím, jestli z první se neměla udělat ten bílej základ nebo šedej a pak až přesto dělat. Dík moc, že teď jsi vzpomněl, pozdě. A ty jsi tady make-up artist, nejsi, nech mě, tak no ale ani jeden z nás očividně není. No dovol. Lubo šel teďko na záchod a teďko používám tuhle tu černou barvu a budu mu štětečkem malovat všude ty chloupky po obličeji, aby vypadal jako vlk. A teď přemýšlím, jestli šel čurat, nebo jestli nešel kakat. So, you are uncomfortable or what? A začíná to vypadat docela dobře, člověče. Jo, že jsme to ani jeden nečekali od tebe. Nečekala jsem to. Teďko maluju tady zde pod očima. Tak jo, to na chvíli stopnu, protože teď jdu dělat úplně stejný vlastně vlásky i tady. Chloupky spíš. Budeme vypadat jak dvojčata teď. A jdu malovat a malovat a budu malovat chloupky a chloupky a chloupky, takže teď to bude takový nezáživný. Takže černý nos, jo. No. Tak jdeme na tu bílou. Vezmeme tohle. Máš náhodou letečky, mě už ne, mě už nepozná to. Face ID, jo, tak to je dobrá známka. Já teď dělám takový to bílý u očí. Jdeme dělat tu část, na kterou jsme se nejvíc těšili, a to je škrábanec tady na krku. Já nevím, jak se to tímhle dělá, já nevím, to se musí nějak zachat zaschnout. Ty víš, jak se to dělá, jak to dělá Honza? Prostě to štětcem naneseš, to se vytvaruje. Já vím, jak se to má vlastně dělat. Utíkej pro kapesník. To musíš z kapesníku vytvarovat a vlastně to tam přepíš tím latexem. Posím se tam, já to udělám. Ale vždyť ani nevíš, co máš dělat. Ale vím, jak to dělat. To bude hustý. To jako děláme krvavý tohle, jako že jsem bojoval s nějakým jiným vlkodlakem. Asi jo. Tak teď budu dělat celý krváky určitě. Jsi ještě nikdy nedělala vlastně krvák, víš? Ne, ale mohla bych. Takže já jsem po roce zase tvoje poprvé. Leluja. Tak a teď? Tady mám tady tyhle ty uši. Budeš muset zamejkapovávat. Ale nebudu muset. Budeš, protože oni nejsou v mojí barvě. Nadali jsme uši a teďko jedeme za to. Trošku zneutralizovat, aby to vypadalo podobně jako... Toto začíná vypadat mega hustě. Tak jo, a necháme ještě tohle pořádně dozaschnout, protože to máš úplně ještě to. Tyhle jako 100% nejsou nahoru. Uletí mi ucho. Tak, teď ti to zamakeupuju a pak ti tam dám krev. A když tam budeš na tu krev, to se s tím nemusíš tak srát. Jo, chtěli jsme to roztrhnout i tričko, nebo ne? Jo, chtěli, ale zase ne nějak extra moc. Aby to bylo takový hrozně jako... Jakože... Já se strašně bojím, jak ty jsi s těma rouškama u mýho krku. Můžeme ještě to vykontrolovat ten krk, aby vypadalo, že tam mám svaly nebo něco takového. Jdeme teďko na fake blood, jdeme tam dát umělou krev, já to přiblížím na to. Mě začnou bavit krvavý věci. A já opět neslyším. A pak já přijdu do toho ubru. Nesmíš se tvářit jako hodnej pejsek. Přátelé, to je pejsek jako cuma. Tak já si myslím, že mám hotovo. Mám hotovou i krev. Myslím, doufám, že jsem na nic nezapomněla. Máš i uši, všechno. Myslím si, že nejlíp to bude vypadat zblízka. Ale teď to nejdřív ukážu Lubošovi, co na tom, že podívat sám zrcadla a potom uděláme nějaký dobrý šoty na černý pozadí, aby to vypadalo mega cool a uděláme z toho intro, takový nějaký děsivý, takže vidíš se? Vidíš, to vypadá cool. To se mi mega pohodlně, jo! Jo, to vypadá fakt cool. Ty zuby vypadají taky mega dobře k tomu. Vypadá to hrozně dobře a podle mě je to fakt nejhezčí tvůj helovický tutoriál, co se zatím kdy udělala.
fakt podle mě zatím zbral úplně nejšikovnější ze všech svých halloweenských tutoriálů. Ježiši, tak to jsem ráda. A mi se strašně líbí, jako hrozně mě bavila ta práce s tím, to ještě rozjedu. Tak schválně i ty ohodnoť ten look dole v komentářích, kolik bys tomu dala nebo dal bodů. Dnešního halloweenského blčího looku všechno. Doufám, že se ti to líbí, jak to dopadlo. Já jsem s tím teda nadmíru spokojená. Já jsem s tím taky strašně moc spokojený, vypadá to skvěle. Akorát nejdeme na žádnou halloweenskou party, takže... Takže si uděláme fotky a zase to dáme dolů. Ale jako mám úplně náladu udělat ještě nějaký další look. Úplně mě to hrozně bavilo dneska. Pokud se to líbí stejně jako mě, tak dej like, sdílej tohle video, napiš dolů do komentářů. Všechny ty věci, co jsem říkal, napiš to dolů do komentářů. Nezapomeň odebírat nejen mě, ale i Luboše. Luboš je celkem fajn, Luboš Kulíšek na Instagramu, na TikToku, jsi jak? Všude Luboš Kulíšek. Všude Luboš Kulíšek, až na tom YouTube, že? Až na tom YouTube. Na YouTube jako Luboš je celkem fajn a nezapomeň nás všude odebírat, lajkovat a hrozně moc děkujeme, že se koukala nebo koukal. A nezapomeň se podívat i k Lubošovi na kanál, kde jsme točili společný halloweenský video taky. Buď už vyšlo, nebo teprve vyjde, to prostě uvidíme. To uvidíme. Tak to je všechno, mějte se.